Ahoj přátelé, kamarádi, musím vám ukázat na nějakou báječnou věc, tedy mikrofon. Jsem narazil. To je on a já si přepnu kamery, ať vám ho můžu ukázat zblízka. Podívejte se, jak je to krasavec, určitě vám něco připomíná. Tady má dole krásně anténu, co by bezdrátový mikrofon, akorát, že je na drátu. To je překvapení, taky mě to překvapilo. Představte si, někdo si udělá takovýhle krásný design bezdrátového mikrofonu. Hlava vypadá jak od Neumanna, logo vypadá jak od Neumanna, akorát, že vůbec. Anténa vypadá jak od Sennheisera, vlastně celé to tělo toho mikrofonu vypadá jak od Sennheisera. Akorát, že anténu to má dokonce, teda jestli to dám jednou rukou, nedám, tak mi budete muset věřit. Moment. Jo, anténu. To má dokonce odnímatelnou. Fantastická věc. Fakt mě fascinuje, že si s tím někdo dá tu práci. Když ztratíte anténu, můžete připojit na XLR. Neskutečná záležitost. No a když se podíváme pod kapotu, tak zjistíme, že to není Neumann, ale pravda je, že je to skutečně kondenzátorová vložka, dokonce velkomembránová kondenzátorová vložka. Skutečně Číňan se pochlapil a dal tam pořádný kus zlata, dobře zlacený folie a pořádný kus molitanu. Když se podíváme, tak mřížka je skutečně dvojitá a za ní je kus molitanu. Takže design pěkný, jako mimochodem fakt provedení, když se na ně podíváme, já ho takhle vyndám, tak jako provedení mega poctivý, jako to se mi všechno líbí. Logo je fakt úsměvný a design je ještě úsměvnější, no ale tohle to mě teda, musím říct, to mě dostalo. XLR v podobě antény, tak to jsem teda ještě nikde neviděl, jednou rukou to tam nedám. Každopádně, když si vemu normální XLR, dá se tam dát i normální XLR, když tu vychytávku s anténou dám pryč, tak se tam normálně dá připojit, věřte mi, obyčejný XLR. No a jak to hraje? No, čínsky to hraje. Musím říct, že mě překvapilo. Za prvé je to strašně citlivý a za druhý je to hodně vyvejškovaný. Prostě tak, jak si představujete, že hraje čínský mikrofon. Český sykavky jsou úplně zabijácký na tomhle mikrofonu, ale znáte mě. Já jsem prostě neodolal a už kvůli tomu fantastickému designu jsem si musel ten mikrofon pořídit. Tak to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl dneska ukázat. Mějte se krásně a uvidíme se na kšeftu.